Strana 29, cvičení 1c, přečteme si zadání. Je dán obdelník STUV, délka strany ST rovná se 10 cm, obvod tohoto obdelníku rovná se 30 cm. Jaký je jeho obsah? Jaký bude obsah obdelníku, když všechny jeho strany zvětšíme třikrát? Takže co máme? Obdelník, znám jeho stranu, obvod, mám počítat obsah a bude zde ještě jeden obdelník, které, který bude mít strany zvětšené třikrát. Tak nějaký náčrtek. Obdelník, tak. znám jeho vrcholy, S, T... V, jako vždy si pojmenuji ještě strany, ST, U, V, tak, délka strany ST rovná se 10 cm, takže strana S rovná se 10 cm, a pozor, já neznám délku strany T, čili TU, ale znám obvod. Obvod rovná se 30 Centimetrů. A mám počítat obsah. Obsah se vypočítá tak, že se vynásobí sousední strany. Ale tady nemá, tady jednu znám, ale tady to nemám s čím násobit. Takže já musím přes ten obvod dopočítat délku strany T, a potom se můžu pustit do toho obsahu. Tak obvod. Obvod obdelníku, to je dvakrát. Součet sousedních stran A plus B, ale v našem případě se strany neménují A a B, ale S a T, takže součet stran S plus T. Tak, vím, že obvod se rovná 30 cm, tak to sem takhle doplním. 30 cm rovná se dvakrát a v závorce taky něco vím. Znám délku strany S. 10 cm plus T. Tak, je to dvakrát, takže mě stačí pro tuto chvíli jednou, takže děleno dvěma, takže tady je to 15 cm rovná se a tady mi zůstane 10 cm plus T. A už z předešlých videí vím, že T bude 15 cm minus 10 cm. T rovná se 5 cm. Tak, můžu sem doplnit. 5 cm, ta pětka se mi nepovedla. Smažem znova. Tahle je lepší. 5 cm a Nyní jsem, no, až nyní se můžu pustit do toho obsahu. Tak, S rovná se vynásobím sousední strany. Takže zrovna napíšu S krát T. S rovná se jedna strana 10 cm, další strana 5 cm. S rovná se obsah 50 cm čtverečných. Tak tady jsem vypočítal jeden obsah a teďka pozor, jaký bude obsah obdelníku, když strany zvětšíme třikrát. No, kdybych tenhle, ten tady si, to, no, tak by to byl takovýhle nějaký obdelník. Takže já jenom si napíši, že ten nový obdelník, Bych si pojmenoval ABCD a ty strany. Tady ta strana by se jmenovala A, a tato strana by se jmenovala B. A já vím, že mají být třikrát větší. Takže strana A má být třikrát strana S. Třikrát 10 cm, to znamená, že to je 30. Centimetrů. A ta strana B taky třikrát větší než strana T, třikrát 5 cm. Rovná se 3x5, 15 cm. No a máme vypočítat taky obsah. Takže S tohohle obdélníku rovná se, tady můžu nechat pojmenování A krát B.

Centimetrů čtverečních. Tak, druhý obsah je taky na světě, tak se podíváme na řešení. 50 centimetrů čtverečních, ano, a druhý 450 centimetrů čtverečních, ano. Tady byl na začátku trošku náročnější výpočet, než jsme vypočítali tu druhou stranu, ale potom ty obsahy už jste asi zvládali i sami. Takže já vám přeji hodně úspěchů, až budete tenhle ten příklad počítat ještě jednou sami.